Šouráček a gól! Ahoj, mistrovství světa v ledním hokeji je v plném proudu. My jsme dneska přišli zmrazit i letenské sady. Zeptáme se vás, co si myslíte o dosavadním působení českých hokejistů na mistrovství a taky to, jestli si myslíte, že urveme placku. Vyzkoušíme se vás taky ve střelbě na bránu a když se zadaří a vydáte góla, dostanete od nás ledově namraženýho šarfa. Jdeme na to! Holky, čau, sledujete hokej? Jo, jako když hrajem, tak se podívám, že jo. Jo, taky. Jo, teda ne tolik jako loni, ale jo. Jo, nějak jo. A co mi to říká? Tak myslím si, že bychom mohli mít šanci. Ano, sledujem. A sleduješ spíš Čechy nebo Slováky? Aj Čechov, aj Slovákov. Holky, myslíte si, že máme šanci na medaily? My jsme takový jako malej, ale držáci stát, takže myslím, že určitě. Když budeme mít trošičku štěstíčka, tak určitě. No to určitě. Tak určitě. Jako když budu mít štěstí, tak jo. Štěstíčko, vždycky to štěstíčko. Dejte aspoň 3 góly z 5 a dám vám 3 šarfy, možná i víc. První z 5, pojď. Výborně. Jde na bránu a střílí a je to... Šouráček a gól! Vejsluška. Vybojovali jsme to, fakt jako krev, pot a slzy. Výborně, tak dejte si to, až budete koukat na hokej zase. Kdo si myslí, že bude nejtěžší soupeř? Tak ještě asi Amíce, já si myslím, že čekají a ty budou jako hodně vypjatý. A já nevím, možná Amerika. Amerika může být docela dobrá letos. Ta Amerika, to vidím jako, že by mohlo být docela jako náročnější, no. Teď ve skupině. Co ty? No asi taky, tak oni mají víc peněz, že jo, tak vlastně. Tenhle nevyšel, sakryš. Čtvrtý, výborně. Tak máš akorát 3 z 5, tak tady máš. Jdeme na to, první pokus. Gól! Je tam, jednička. Tak to nebylo na Pastrňáka. Dobře. Brána, dobře. Tak počujeme sám do sebe, teď který si hrál ten hokej, pojď. Tak tady máš 3 z 5. Nesklamali jste, a co víc, podle mě jsme tady objevili pár hokejových talentů. My budeme v dalším působení českému hokejovému týmu na mistrovství držet palce a ty si nezapomeň při sledování zápasů dát ledově namražený šarf.